děti ty obleky sebrat, už toho mají dost. Říkal si, že tu technologii nezvládne nikdo ještě 20 let. Někdo to zvládl už včera. Iron Man už není jediný. Proti němu stojí armáda jeho vlastních klonů. Gwyneth Paltrow, Don Cheadle, Robert Downey Jr. a Mickey Rourke svádí ultimativní boj. Ne všichni fungují na baterky, Tony. Premiéra megafilmu Iron Man 2. Už za chvíli.